Takže čau lidi, vítám vás u nového videa. Dneska jsme se vítám vás u nového videa. Dneska to bude trošku speciální, protože jsme se rozhodli s klukama, že pro vás natočíme takový vlog, co jsme tady ještě na kanále pořádně neměli. Takže vám ukážem, co dneska s Freemu budeme dělat. Jdeme na to a vy si užijte video. Pokud se vám bude líbit, hoďte tam teď like a zkontrolujte, jestli u nás máte odběr, protože YouTube nedávno mázal neaktivní účty a taky některým lidem omylem smazali odběry, takže to zkontrolujte. No a my jdeme na to. Jako první věc dneska musíme tady vyřešit přihlášky, které nám chodí každý den na e-mail. Jsou to přihlášky na naše workshopy, na které se můžete přihlásit na stránkách freemoveteam.cz. Kdo by nevěděl, o co jde, jsou to takové jednodenní akce, kde jezdíme po celé České republice, dokonce tenhle víkend jedeme i na Slovensko do Trenčína. Na těchto akcích vás právě učíme parkour, takže pokud byste chtěli přijet, pokud byste nás chtěli potkat, něco nového se naučit, určitě přijďte, budeme rádi. Ale vždycky takhle po ránu to potřebuje trošku energie, takže jdeme udělat čaj a jdeme na to. Tak, če je ready? Můžeme se na to vrhnout. Každopádně zjistil jsem teď jednu informaci, že na to mám dneska už jenom 13 minut, jelikož za chvilku přijíždějí kluci a dneska jsme se domluvili, že půjdeme natáčet naše nový parkourový video do lesa. Takže tak, jo, jdeme na to. Tak, akorát mi to vyšlo, právě přišel Miki. Tamhle je. Ryči. Zdar. Právě čekáme na Honzu. Ten už parkuje. Tak, teďkonc máme v plánu jet do lesa, natočit nějaký záběry do našeho automvitka a tak. Takže jedem. Tak jdem na to. What's up? My máme zájem. Ty vole, to už tady bylo. Tak pojď. Tak, musíme se na to vybavit pořádně, takže bereme baťoch s naší normálně natáčecí technikou, nic tam není. Takže, bereme. GoPročko, baterky. Dneska budeme lítat i s dronem, což by mohla být zábava. Takže, bereme drona, bereme ovladač k dronovi. A ještě nesmíme zapomenout na náhradní baterky k dronu, protože ten se rychle vybíjí. Tak. Myslím, že je slušná výbava. Má to někdo boty na počení? Aha. Já jsem si to všimáš, když jsem vystupal z auta. Ty máš boty? Ne. No jako mám tady ty, jo. Jsem tady skákat přijíráte. To je styl? No, i Miky nemáš boty. A roztrhaný takový trošku. No, to jedno. Akorát ty máš velký číslo a mám malou botu. Tak já jdu do říče, no. A to máře, s tým asi jenom hoří, no. 47,5. Tak nevím, no. No. Já jsem nikdy nic nezapomněl, tvoje. Nikdy jsem vlastně. To. No, tak já jdu, no. To je tak, když máš velkou nohu. Tak Honzo zase, čau. Čau Honzo. Čau. Zajdeme Instagram. To by to nebylo. Primov. My jsme neměli takový štěst. A jdem ven a prostě tam to pořešíme. Yes. Paměťovky máš? Ideal GoPro? Jo. Nice. Sedni. Sedni. Tak jak jste viděli konc sestenky s Honzou, jak si zapomněl boty doma, tak máme teď konc chvilku času, protože on si pro ně ještě musí dojet. Mezitím si jdem tamhle zatrénovat. Nebo zaposilovat, to nevím vůbec, jestli je vidět, ani nevím, kde to je. Prostě tam někde je hřiště. No a mezi tím vám řekneme, co teda dneska máme v plánu, ať víte, na co se máte těšit. Takže? Že dneska, protože je krásně, tak chceme natáčet. Úplně. To je nádherně. Nejlíp. Že to musíme využít. A máme třetí natáčecí den velkého parkourového videa. Takže pojedeme do lesa, dáme tam nějaký záběry s tím dronem, se zrcadlovkou a potom jedeme na kroužek. Všechno to uvidíte. Uvidíte, jak trénujeme děcka, jak se zlepšují. A po kroužku musíme ještě pospíchat, protože jedeme natáčet další video tady na YouTube pro vás. Nějaký reakce na naše parkoury. A na auto. Takže tak no. A všude vás bereme dneska sebou. Musíte napsat do komentářů, jak se vám tyhle ty videa líbí. A tak.
Jak lidi, když začínáte skákat parkour nebo tak, tak to není hned všechno o těch flipech nebo o té akrobaci. Důležitý je připravit to tělo a nejlíp, jak to připravíte, tak je přesně tady třeba na takovým nějakým hřišti, nebo my jsme začínali na dětském hřišti. Vy prostě lezete jenom přes nějaký překážky a jenom tím lezením už fakt strašně moc posilujete. Tak. Takže tak. Že nic nepospíchejte a dočkáte se. Přesně tak. Stačí líst. Jo, naše krátká session je za náma. No to je trošku naštěvý, protože jsme mu nezvedli telefon. A 3 minuty čekal před barákem. Jdem za ním, ať není naštvaný. To je třeba u hřiště. A jdeme. Víš boty. Mám boty. Hej. Děravý, ale mám. Tak jdeme, Liboj počasí, Libově sladěný. Liboj gang. Nový mikiny, který budou teprv na shopu. Až Jež tam brzy. Budou. Vyrážíme. Damn. Jinak vám můžem říct toho fakt spoustu v tomhle videu, protože na to prostě je čas. A pokud nás nesledujete na Instagramu, tak byste měli začít, protože tam všechny ty informace nové dáváme. Každopádně, Honzo, co budeme dělat tenhle víkend? Tenhle víkend bude mega nabitej, protože v sobotu jedeme do Trenčína. Prdel mrtě kilometrů daleko, prostě. Strašně daleko to je. Jdeme tam na workshop teda? Jdeme tam na workshop, jest. No a potom v neděli máme akci na Chorově, vlastně takovou propagační akci od Opareny. Kam se vlastně tam můžete přijít podívat, no, pokud se na to podíváte teď v pátek, když to stihneme vydat. Budeme tam mít vlastní překážky, budou tam trampolíny nějaký. Jenom přesně nevíme, kde budeme, tak nás tam někde najděte. Tak a pokud budete na Instagramu, tak my to určitě tam dáme, kde jsme. Přesně tak, je. Takže sledujte Instagram tady Team.cz. No a my jedeme do lesa. Mikyho a blíčko, to dlouho nebylo. Spontánní rozhodnutí. Jdem za Mařasem. A on u nás neví. Nebo budem volat. Proč vlastně Mařas s náma nejde do lesa? Proč se zrak byl. Jo, tady máte ten záběr. Hele, přijel na rok. Hele, už, hele. Ty krása. Ono to úplně na chvilku vyplo, ne? Zdravíčko. Mařas, pojďme ven na chvilku. Kam ven? Tady před barák. No kam asi ven? Na střechu. Chcem tě pozdravit do videa. Tě chceme pozdravit. Jsme tady vzadu. Interview s rozbitým Mařasem. No a dejte tomu tak půl hodiny, než si upraví tvoje vlásky, oblíkne se. Mají posi asi chopu nějakou novou hru, takže tam paří určitě. A už jde? Čus, jak je? Co? Všechno bolí. Všechno bolí? Opatrně, opatrně na ně. Čus. Čau. Jak, dívejte, jak jsme sladěný v těch mikinách. Jsi pořád otřesený? Jo, to je mega bolí. Odpočíváš? Tak odpočívej. Pomněl jsi na tu chvíli, nebo furt nevíš? Pamatuj si to, ne, vůbec nevíš. Já jsem to zpamatuji, že Honza jak mi to řoval a teď. Jo, Mara si nic nepamatuje z toho páru, vůbec nic. Ani že byl na záchodě. Jo, káko. Já jsem nemocný teď. No. Tak já jsem mě tam prostě free vkrať asi free tričko, ten baťoch, tetování. A týpka mě, co to tady je? A to je naše značka. Ona jenom, jo, vaše značka. A jako čeho, jako parkuje tím. Ona, jo, kouká ten baťoch, to tričko, je všechno, kouká tetování. Pak hned šla na Free Move Shop a všechno vykoupila. Jsem to natočil. Máš raz ve videu byl, hotovo, už padal. Tak jo. Čau, čau. Tady normálně ta zábora je občas otevřená. Každopádně, Free Move ví, jak to obejde. My se poradíme. To nějak spadlo? Je. Počkej, počkej. Yes. Nevíme, jak se to stalo, ale jsme na druhé straně závory. Yeah. Yeah. Můžeš natočit tam závěry.
to se ještě převlíká do tepláku. A my teď jdeme tam nahoru, tam už to možná znáte některých našich videí a zaledíme se tam s dronem, něco natočíme a uvidíme, jak to tam bude vypadat. Takže jdeme. Jsem do lesa, jsme jeli hlavně kvůli tomu, aby jsme tady natočili nějaký nový hezký záběry do našeho autum videa. Takže máme tady drona, jdem ho připravit. Dron je nabitej, ready. Je super, že fakt skladný, že vešlo se to do takovýhle malý krabice a i ten ovladač takhle jednoduše si složíte. Dělá to parádní záběry, takže dronem jsme mega spokojení. Jak jsme profíci, protože už s tím zlítáme z ruky, ty stáváme na ruku. Oh, damn. Jo, záběry z drona máme, pokračujeme dál. Jdeme natočit nějaký skoky, tady nějaký klouzačky. Si přijde, kdo by běžel maraton. A to jsme vylezli 100 metrů do kopce, parkouristi! Tady čistí pěkně takhle cestu, že bude skákat nějaký bomby tady odsud takhle směrem dolů do videa, který vám zatím nemůžem ukázat, ale bude to dobrý, těšte se. Ještě to všechno zahrnout do toho. Ty tady vymyslel teď úplnou šílenost. Kámo, teď to úplně bez problémů. Ale stál mu v cestě kámen, který už je pryč, takže to bude hustý. Lidi, to je strašně smutný, že vám ty záběry vůbec nebude moc těch skoků teď s tou novinou ukázat, protože to prostě bude až na to podzimní, ale my teď jdeme natáčet bomby prostě. Můžeme tady natočit, tak jdeme na to a budeme střih. Jo, no, tak jdeme na to a střih. Tak jo, lidi, v lese máme dotočeno a tady máte nějakou malinkatou ukázku. Tá, nemáte. Ne, počkejte si, to video bude brzo. Docela těžký točit vlog o věcech, které jsou prostě strašně tajný. Jo no, secret. Vlastně to secret. Točíme něco, co vám ani nemůžem ukázat. Yes. Už vám kanál polomáčení. A teďka budeme mít ještě tréninky. Hello. Musíme otevřít závoru. Co to cash? Tak jo, lidi, už jsme dorazili tady s klukama na trénink, máme tady naše děcka. Čus, pozdravte. Primo! Yes, a my jdem trénovat, něco zaskáčem. Jdem si zatrénovat. Jo, jdem. Jdem ní, jo. No, tak pojď. Dobře.
kapal drž. Tak jo, kroužek právě skončil a my se s Honzou ještě přesouváme na soukromou lekci a pak jdeme natáčet ještě to jedno video, takže nemáme moc času, pospícháme. Čau, mějte se všichni placák. Hashtag Freemu Family. Check, check, check. You know what it is. We going in. Alright, let's do it. Yeah, always did it for myself, not nobody else. I let the music talk, I don't need a show and tell. You making money, so you spend it on a Gucci belt. I'm making money, so I'm building up my future self. I pay tuition, cause I'm living with a double vision. I go to school and make the music, everybody listen. I don't need no clout, not what I've been thinking about. I keep it G, cause I never took the easy route. The way we living got you thinking about the wrong things. Getting likes on your page don't result in real fans that remain for more than one season. You doing all the right things for the wrong reason. Keep your head up if you trying to make it to the top, cause looking down never shows you what the future got. I finally made it out the mud, now I'm settled in, and I kept banging on the door till they let me in. Yeah, self-made, you already know, let me bring it back. I put myself on the line and I've been getting mine. Always knew that I was great and it's a state of mind. Cause at the moment it's just me, myself and I. If you got your hand out, you looking stupid like your car declined. And everybody wanna talk about me. You think it's funny, but you really looking insecure to me. And that's assuring me that you don't really like the way you live. So take your own advice, cause you got a lot to give. Let me tell it straight, I don't have the time for a featherweight. I've been in the major leagues, finally time to separate from everybody thinking that we on the same level. I'm running ESPN. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ty kráso. Takhle záběr v Hopareně. A jsou super. Díky moc, díky moc. No a my s Honzou zase razíme dál. Jdeme natáčet video. Jdeme dotočit poslední záběr k tomuhle videu. A čau kluci. Čau. Vy jste super. Nice. Tak jo lidi, právě jsme dorazili tady k Honzovi, že natočíme naši reakci na filmy. Dokonce jsme tady vzali s sebou Mařase, který vidíte chudáka, on je takový němočný. Pozdrav. Minus. Jsem mrtvý. Plus minus. No, každopádně, když jsme chtěli jít natáčet, takže nebylo by to Free Move, aby se zase něco neposralo, i když teď jsem to trošku čekal, že jo, kluci? Ne, to Miki. Co já? Co, tvojí kámo, ty? Ne, ne, co, já jsem ani nevěděl, co. No dobrý, nebudem to řešit, prostě nějak jsme to podělali a to video dneska už nestihneme natočit, to vůbec nevadí, aspoň tady máte dneska tohle. Děkujem, že jste na tenhle vlog koukali, jsme tady všichni teda, Mařa za mámy ještě asi. Takže dneska jsme toho stihli fakt hodně, byl to produktivní den a Mařa se do příště dá dohromady a natočíme pro vás něco dalšího. Takže pokud se vám takovýhle dny líbí, určitě tam hoďte like, napište nějaký hezký komentář, sdílejte to video a uvidíme se příště. Mějte se hezky a... Loučí se s váma tým Freemu! Ten nejsilnější tým na českým internetu!